Ale nevím, jestli je to úplně něco, co chce ještě točit, protože prostě vím, že by to bylo pro... Dobr! Bomba. Tak můžu rovnou pozdravit do svého klasického videa, protože jsem udělal něco, co jsem udělat nechtěl. Je to prostě tak, musíme se přes to přenést a já vás vítám u dalšího videa z Brawl Stars. Dneska tady máme 49. díl. Příští díl bude jubilejní. Pokud jste neviděli všechny tyhle ty díly, a můžete se podívat sem nahoru na kartu, kde najdete všech předešlých 48 dílů Brawl Stars a jo, to byly ještě časy, kdy jsem nevěděl, jaký je rozdíl mezi Shelly a mezi Nitou. Tyhle časy už jsou dávno pryč, momentálně jsem překonal 10 000 pohárků a kolem toho se bude točit dnešní video. Ahoj, promiň, že přerušuju video, mám tady speciální oznámení. Dnešní video je sponzorovaný hrou Raid Shadow Legends. Raid Shadow Legends je nová hra vyvinutá na začátku roku 2019. Je to RPG hra, je úplně zdarma a jenom za poslední půl rok si ji stáhlo 10 milionů lidí. S tím, že se mezi nimi našlo 300 000 lidí, kteří hru pozitivně ohodnotili na Play Store. Ve hře najdeš super příběh, čempiony, boss fighty, questy, všechno, co by měla správná RPG hra obsahovat. Developeři se samozřejmě o hru skvěle starají a v jednom z posledních updateů vydali například roadmapu. A na to, že je tahle hra udělaná na mobil nebo na tablet, je prostě úplně skvěle graficky zpracovaná a to se mi na ní hrozně líbí. Pokud bych vám měl ukázat svého oblíbeného čempiona, tak je to rozhodně Kyle, protože já prostě zbožňuji čaroděje. Pokud tě hra nějakým způsobem zaujala, rozhodně se běž podívat do popisku, kde najdeš odkaz na její stáhnutí. A ještě k tomu, tam je speciální odkaz, přes který dostaneš přímo do hry 50 000 silverů a jednoho epického, jednoho epického čempiona díky New Player programu. Ode mě to všechno, zpátky k videu. Jak můžete vidět, na loading screen na mě čeká Shark Leon, který je na ranku 12, momentálně tam mám teda nahráno 197 pohárků, stále je na power jedničce, ale to se velmi brzo změní po tomhle openingu. Mám tady našetřeno úplně hafo čestek, o kterých jsem dal asi 180 tiketů, jestli se nemýlím, ale všechny tyhle ty čestky se šetřím až na chvilku, kdy do Brawl Stars přidají, je to hrozně vždycky maté, je to novej brawler, Sandy! Ano, v moment, kdy přidají Sandyho, bude opening, protože prostě věřím, že mi ten Sandy padne. Ani Crow, ani Sandy. 166. Děláte si ze mě srandu. Pokud mi nepadne Sandy, tak mi prostě padne Crow, protože není možný, aby mi už v tuhle tu chvíli nepadla žádná legendárka, protože už na ní čekám strašně, strašně moc dlouho. Ani Crow. Ani Sandy. A určitě zvažte, jestli mi nebudete chtít přihlásit odběr, protože hodně youtuberů jsem koukal z Česka i Slovenska, začínají točit Brawl Stars a vy víte, kdo je tady ten OG, co už Brawl Stars natáčí od března. Díky moc za vaši podporu, pokud ještě chcete, můžete zvážit členství, všechny důležité informace najdete v popisku a my pokračujeme v dnešním videu. A rozhodl jsem se, že v dnešním openingu, vidíte, jak jsem zvyklý, že v dnešním videu otevřeme i pár čestek, protože prostě tohle se video týká pohárů, poháry jsou velikou částí vlastně celý týhle z té hry a s tím souvisí i odměny, které za vaše pohárky dostáváte. Takže v dnešním videu si otevřeme Megabox, který tady šetřím už 9000 pohárků, potom sebereme 50 coinů, 25 powerpointů, coiny, box a Megabox, ten je teda za 10 000 pohárků. To je moje nejnovější obměna. Prvně si ale pojďme povědět, jak jsem těch 10 000 pohárků docílil, jaká byla moje strategie a jak byste se případně na takovou hranici mohli dostat právě i vy. Pro mě je velikou výhodou to, že vlastně 27 z 28 brawlerů, takže potom je sbírání pohárků o něco jednodušší, než když těch brawlerů máte 10. V ten moment byste těch pohárků na jedné postavě museli mít několikanásobně víc než já, což je docela nemožný. Takže pokud máte nasbíráno třeba 20 brawlerů, tak si myslím, že není opravdu těžký získat 10 000 pohárků. Každý může zvolit jinou strategii. Když se takhle podíváme na moje brawlery, tak tady můžeme vidět jednoho brawlera na 21, pár brawlerů na 20, což je taková jakoby hranice, na který se snažím dostávat všechny brawlery. Byť jsem v poslední době docela polevil a trošku jsem se tomu pušování vyhejbal, ale teďka už to po té 10 000 se zase začne, takže jo, za chvilku se dostanu zpátky do hry. Potom je tady teda spousta brawlerů, který mají rank 18, 17 a hlavně 16, což je rank, na který dávám všechny brawlery. Chybí mi tady, koukám tady ještě tyk, což jako víme, že s tykem je obecně těžký dávat nějaký jako velký pohárový milníky. To teda teďka dělá jediným brawlerem, který mám na 15. A pak je tady samozřejmě ještě Leon, ten je ale jako nový brawler, toho mám opravdu chvilinku. Na něm jsem ještě nestihl nahrát těch 15 ranků, ale jich tam 12, což si myslím, že je jakoby v pohodě na to, že mám opravdu chviličku. A to je teda moje strategie. Snažím se všechny brawlery nahrát na určitý pohárky, na určitý rank a snažím se to jakoby, snažím se to jakoby dorovnávat. Což znamená, třeba teďka dorovnávám
vám, jak můžete vidět, všechny brolery na rank 16. Není to tak dlouho, co jsem měl 3000 pohárku. Měl jsem všechny brolery zhruba na 4., 7. nebo 10. maximálně snad 15. ranku. A řekl jsem si, že ty svoje nejoblíbenější brolery, se kterýma se mi úplně nejlíp hraje, dotáhnu na 20. Což bylo ještě v červenci, srpnu, to byl teda ten moment, kdy jsem začal nejvíc pušovat. Maximální rank možný pro brolery, na 20 to skončilo, pak se tam to číslo jakoby doplnilo, svítilo pořád žlutě a vlastně už jste neměli možnost pokračovat na další rank, což teďka bohužel můžete. A Superstars řekl, že by bylo skvělý, kdyby přidali dalších 15 ranků, což znamená, že teďka můžete mít brolery až na ranku 35, což je hodně pracný a upřímně rank 35 má jenom pár lidí na světě. Vůbec není těžký si tuhle tu informaci ověřit, protože když si třeba rozklikneme leaderboardy, což jsou žebříčky nejlepších hráčů, a vyfiltrujeme si to tady na brolery. Momentálně tady mám teda žebříček hráčů, kteří mají nejvíc napohárkovanou šeli. Je to 1103 pohárků. A rank 35 je 1250 pohárků. Takže i tomu nejlepšímu hráči světa, co hraje šeli a má na ní nejvíc pohárků na světě, ještě stále chybí 150 pohárků. Což znamená, že bude třeba na 230, jo, chtěl jsem říct 32. Což znamená, že jeho šelina je až tady na, jo, já jsem to správně, až na 32. Když se podíváme třeba na Colta, tady už by mohl být ten 35-kovej Colt. Není, taky ne. Nejlepší hráč světa má Colta, který má 1111 pohárků. Jdeme dál, taky to tam chybí. Bull, pozor, tady už je to lepší, tady už je 1169 pohárků, což je rank 34, ale stále to není 35. Takže jdeme se podívat třeba na Idvita. Myslím, že tam je skoro jistý, že se tady najde, ano, někdo, kdo se přesto přehoupne. A máme tady týpka, který se jmenuje Snowflake, hashtag 4 Snowflake. Dobře, 1365 pohárků, ten už skutečně má brawlera na ranku 35, což je maximum, který můžete nahrát. Je vidět, že další brawlery hraje o dost míň, samozřejmě má tady furt všechny brawlery přes 20, 25, pochybuje, jestli tady ten hráč má ještě jako třeba život. Ale ano, má skutečně rank 35 jako jeden z mála lidí na celém světě. Proto mi celý ten update přišel takový trošku uspěchaný. A myslím si, že by všem hráčům bohatě stačilo, kdyby dali třeba dalších 5 ranků. Jo? I to by bylo hodně, kdyby prostě na každou postavu, což je teďka 28 brawlerů v celé hře, kdyby ke 28 brawlerům přidali dalších 5 ranků. Já si myslím, že nám hráčům by to stačilo a přiznejte se, kdo z vás má všechny brawlery třeba teďka na 20. Pořád si myslím, že velká většina z vás má brawlery třeba na 12, 15, pár se jich tam možná objeví na té 20, ale prostě pořád nemáte maxly účet, takže podle mě tohle byl trošičku odrazující krok od Supercellu, protože mě to hrozně demotivovalo v pokračování toho pušování, protože prostě mi to hrozně líto, když si vzpomenu, jakou hranici a jaký cíl jsem prostě měl ještě nedávno. Byli to brawleri na maxu a prostě dařilo se mi to, měl jsem tady 4 a šel jsem na další, jenže prostě teďka jak vím, že je tam po té 20 ještě dalších 15 renků, tak mi to docela přešlo, abych řekl pravdu. Vy můžete teda zvolit tu moji strategii, můžete postupně zvyšovat pohárky u všech brawlerů, nebo si můžete zvolit strategii jinou, třeba že nějaký brawler, který neradi hrajete, úplně vynecháte a prostě vezmete si jich 10 nejoblíbenějších brawlerů a na těch budete prostě hrát a hrát, dokud se vám nezačne kouřit z hlavy. Je to jenom na vás, můžete zkusit všechno, ale za mě je opravdu nejlepší ta moje strategie, minimálně třeba do ranku 10 nebo teda 15, protože v moment, kdy máte třeba brawlera na ranku 2, 3, 4, je strašně jednoduchý sbírat pohárky a ztrácíte úplně minimální počet pohárků. Takže i když se umístíte třeba na 9, 10. místě, sežere vám to třeba pohárek 2, zatímco když máte brawlera na ranku 20 a skončíte 10, tak vám to sežere 6 pohárků, což už je docela solidní minusový počet a to vy nechcete. Takže doporučuji dát všechny brawlery, co máte ve své sbírce, na 10, pokud možno, na tu 12, 13 a pak se prostě věnovat oblíbenějším a podle mě tohle strategii docílíte k několika tisícům pohárkům, o kterých vy momentálně sníte. Já vím, že teďka jsem jako člověk z reklamy, který vám tady propaguje to, jak správně získat těch 10 tisíc pohárků, jako kdyby to byl nějaký produkt, který si můžete koupit, nebo co to bylo. Jdeme se podívat ještě na ten opening, třeba mi dneska padne nějaká legendárka, to už bych z toho opravdu nemohl, to už bych odpad. Sebereme se teda megabox za 9000 pohárků, který už mi tady leží nějaký ten pátek, těšil jsem se na ně dost dlouho. Žádná nová karta mě tam nečeká, vím to už teďka, protože vidím 5 zbývajících itemů, takže bohužel, každopádně sebereme si coiny, sebereme si El Prima, Tika, Daryla, Piper, Pam a ještě 2 bonusové itemy, jeden event ticket a 3 gemy nakonec. To bylo smutný, sebereme si teda ještě coiny, powerpointy, který už teďka moc dobře vím komu přiřadím, přiřadím je Leonovi, ať můžu konečně upgradenout na další level. 150 coinů, což už je pěkný počet, mám pocit, že to je snad největší, co v celém trophy roadu můžete pozor. Říkám chybu, je to druhý největší počet. Největší počet coinů, který můžete získat, je 300 coinů na jedno, za jednu odměnu. Potom mě tady ještě čeká Brawl Box,
ve kterém je 12 coinů, 5x PM a 7x Poco. A v poslední řadě je tady ještě Megabox za 10 000 pohárků. Supercell, nebudu kecat, tenhle Megabox by mohl být opravdu legendární, protože docílit 10 000 pohárků není sranda. A je zatím spousta hodin práce, takže ocenil bych toho Crowa, posledního brawlera, kterýho teďka v tuhle chvíli můžu získat. Ach jo, jdeme na to. Samozřejmě tam není 300 coinů, Tick, Tara, Piper, Jesse a Shelly. Mám pocit, že žádného dalšího brawlera nemůžu dát na další level, ale mimo toho Leona samozřejmě, o tom jsem věděl. Ale mám 1150 coinů, což znamená, že můžu upgradeovat. Takže tady máš Leone, dostal si Power 2. Mám ještě stále 1130 coinů, takže kouknu do shopu, jestli tady není něco, co bych třeba mohl koupit a následně upgradeovat. A nic takového nevidím, takže prostě jen skoupím shop, protože si třeba chci nějakým způsobem pomoct a získat víc powerpointů, takže jo. Ale máme nakoupíno, máme vyabredinu, máme otevřeno, strategii jsem vám pověděl a takhle ke konci si myslím, že bych si mohl ještě dát pár her s mým milovaným Leonem a ukázat vám, jak dobře se mi s tou novou legendárkou v mojí sbírce hraje. První věc, zásadní chyba, všiml jsem si, že hraju na Wi-Fině, přepínám na data, protože jsem si skoro jistý, že vy všichni máte taky problém s hraním Brawl Stars na Wi-Fině, takže přepínejte na svoje data, pokud nemáte, tak... Tak hodně štěstí, to schválně mi napište do komentářů, dámy a pánové, kolik pohárků máte vy, protože já jsem si, nechci být zlej, ale jistý, že tady není moc z vás, co máte nad 10 000 pohárků. Neříkám, že to není nic speciálního a že jsem jeden z mála lidí v republice nebo na světě, kdo to má, to vůbec ne. Dneska už je to vcelku běžný, ale schválně mi napište nebo zahlasujte tady nahoře v anketě, teď jsem si nebyl jistý kde, kolik pohárků vlastně vy máte, jestli máte pod 10 000 nebo na 10 000. A schválně můžete napsat, jestli se mezi váma vyskytuje i někdo, kdo má třeba 15 000 pohárků, víš, protože opravdu to nemá moc lidí. Jasně, ty si můžete jít vytahovat, můžete si vymýšlet jakýkoliv čísla chcete, ale schválně buďte upřímní a napište mi do komentáře, kolik máte pohárků, mě to skutečně zajímá. 8-bit tady vylejzá, má super abilitku, ale ta mu nepomohla proti dalšímu 8-bitovi. A ten Mortis mě zabije, ještě jsem tam nadbil tomu 8-bitovi, to byla největší chyba. Jo, tak takhle dobře se mi hraje s Leonem. Minule mi to vyšlo a já to schválně zkusím i teďka. Když se bavíme o minule, tak se bavíme třeba o události měsíc, dva zpátky, ale chci si teďka zkusit takovej tichý gameplay. Já nebudu komentovat, budu se maximálně soustředit a uvidíme, jakýho místa se docílim. Já jsem sandwichy jako prasa, ale nechápu, že mě ten Frank netrefil. Díky bohu. Jo, vlastně mám být sticha. On mě prediknul, on mě prostě trefil, ani nevěděl, že tam jsem. Tohle kdybych dal, tak jsem vyhrál celou hru. Každopádně třetí místo, 7 pohárků do plusu. Tohle byl Leon. Tohle bylo video od Ogiho, já vám hrozně moc děkuji, že jste dokoukali dnešní video až do konce. Pokud se vám líbilo, rozhodně nezapomeňte podpořit lajkem, pokud chcete, můžete mi přihlásit odběr, můžete se stát členy, můžete si zakoupit merch, můžete mě jakýmkoliv způsobem podpořit, já budu hrozně moc rád. Ještě jednou vám děkuji, že jste se koukali, těším se na vás zase další videa, mějte se krásně, napište mi do komentáře, kolik pohárků máte vy a ahoj.